Litoměřičtí hokejisté přivítali v sobotním kole na svém ledě tým Hradeckých Lvů z Hradce Králové. Domácí vstoupili do utkání lépe a vyhráli první třetinu. Skóre otevřel Mrňa a po něm se trefil Simon. Lvy dokázali dokonce první 20 minutovky snížit zásluhou Říhy. Ve druhé třetině hosté převzali v utkání iniciativitu a dokázali vývoj utkání otočit ve svůj prospěch. Nejprve se ujala dělovka Roubce a po něm přidal třetí branku hostů Půlpán. Čtvrtý zásah Hradce Králové zaznamenal Švagrovský a královští Lvy odjeli z Litoměřic s plným bodovým ziskem. Myslím si, že první třetinu už od začátku jsme vůbec nebruslili, vůbec jsme nechtěli hrát, byli jsme pod stálým tlakem soupeře. Kdy soupeř se dostal zaslouženě do vedení 2-0, naštěstí pro nás to jsme víckrát neinkasovali, pak jsme tam snížili a vyříkali jsme si to dost důrazně o přestávce a myslím si, že od ty druhé třetiny jsme byli lepším týmem my, dostali jsme se zaslouženě do vedení, ještě několik šancí jsme nevyužili za toho stavu 3-2, myslím si, že těch gólů jsme mohli dát víc a v závěru si myslím, že nás podržel pod tím tlakem, který tam si domácí vytvořili brankář Luňák. Ono to nebylo jednoduché, protože my jsme tam vlastně dohrávali na 4 obránce, protože jeden dostal 10, jeden byl zraněný, takže o to pro nás bylo složitější.